Bet the boys are bad. Pojďme, 60 sekund. Teno, pojďme, zaberme ještě. A druhá strana. Máme obecenstvo tady. Nás sleduje asi 7 lidí. A tam ti, no. Oni mi závidí, neboj. Oni přijdou. Pojď. To je ono, zaber ještě chvíli, pojď. A ještě třikrát, pojďme. Tak, my tam co nejrychleji. Hlavně nezakopáváme, ano. My tam koleny dopředu a dozadu. A vydržte ještě chvíli. A pojďme ještě 10 sekund. To je ono. Pojďme ještě třikrát. To je ono, výborně, pojď. Ale to je krásně rozdělené, tady jsou jenom chlapi, tady jenom ženské.